ti na slonídenu, tam jsou dva duchy do domy. V tom kominutě chce být duchem, on vyletí do obrovské výšky a pak je na ní mezi se vrátí. Tak sledujte, jak se točí. Chytávle tu žereletu, takhle si chytne vášku nebo třeba motýla. Událnice. Chytávle tu žereletu. Tak, jděte se, jak pořád musí koukat, aby nenaboural, jo? Tak, kolika zkouší, jestli poletí, nebo jak jsi vystoupen? Díky, pojď dolů, pojď, přistáváme. A jděte, jak si to tady hlídá. A pozor, ty našel stoupavé proudy. Hele, kašli, já to pojď dolů. Sice to nejsou buchty zídelný, jo, ale je to teplý proud. A nemusí mávat a už to vynáší nahoru. Rozhodli, že už poletí dolů, už to nenese. A viděli jste, jak snadno se ten nádech dostane do výšky, když na dne stoupavé proudy? Tak, máme tady siluetu Luňáka, děcka je ve Luňák, přistává. Nepřistává. Jede, Luňák už se vrací, děcka, kam už jde darovat. Už ho vidíme níž a níž, kolega pro něho má gumovýho hada. Na toho by měl přistát. On se ještě podívá za kopec. Děcka, on je hrozně zvědavý, on už zná města, on zná kde co, kde jsme, tam se vždycky někam letím podívat. Dobrý, už přistává, vypadá to nadějně. Teď už má 70-80 metrů. Podíváme tady, děcka, to je krásná silueta Luňáka, vykrojený ocásek, zalomené křídla. Úplně jinak vypadá než káně. Děcka, my s tím hadebelmem trošku jinak, my v létě toho hada půjčíme malýmu dítěti, to dítě nám půjčí maminka nebo tatínek. Já byla v lednici na Moravě vedle Chrtího závodí, že tam máme vedle nás pískové sochy. To dítě veme do ruky hada, prchá a Luňák to dítě nahání. Kdybyste to chtěli vidět, tak je to jednoduchý. Na našich internetových stránkách si to puste, anebo na YouTube si zadejte geniální větu Lov lidských mláďat. A věnu vám tam video a jedno za druhým, jak děcko mi už přistává. Děcka už se rozhodlo, že už to nezpůsobí. Jo, začalo teplo, no, začalo se oteplovat a Luňáčka to krásně vynáší. A tak sváně počkáme, až přistane. Ne, už to vypadá dobře. Ještě nejde. Děcka, už to vypadá dobře. Už je dole, už je nad stromem. Končím, nekončím.